Klasicismus. Klasicismus se vyvinul v 17. století v Evropě, jeho kolébkou byla Francie a Itálie. Stejně jako renesance zaznamenal návrat k antice, Řecku ale zejména Řím. Velmi byl kladen důraz na rozum jako nástroj lidského poznávání. V centru zájmu stál člověk, ale ne člověk a jeho city a lásky jako v renesanci, ale pouze člověk a jeho rozum, člověk jako součást společnosti. Ideálem krásy byla vyrovnanost, střízlivost, inteligence. V literatuře byla potlačena citová složka a byla nahrazena rozumovou. Filozofie racionalismu. René Descartes, myslím tedy jsem. Vysoká literatura. Tragédie, Oda nebo Epos. Zi tématy převládala převážně historie, antika a mytologie. Řešily se tragické konflikty a vnitřní rozpory hrdiny, který pocházel z vysoké společnosti. Díla byla psaná vznešeným jazykem. Nízká literatura. Komedie, bajky, satyry a písně. Hmaty byly obyčejné denní záležitosti. Hrdina pocházel z nižší společnosti. Díla byla psána hovorovým jazykem. Pierre Corneille 1606 a 1684 Vystudoval práva, ale věnoval se divadlu, psal tragédie pro Ludvíka XIV. Zakladatel moderní tragédie Jeho hrdinové jsou rozumní, nejsou zmítáni vášněmi. Korniel také příležitostně psal milostné a oslavné verše a překládal z latiny. Jeho nejvýznamnějším dílem je Sid. Jedná se o veršovanou tragédii o pěti jednání. Je to drama o lásce a cti, zdůrazňuje velikost a cenu oběti. Jej se odehrává v Sevele v polovině 11. století. Don Rodrigo a Dona Ximena jsou snoubenci, mezi jejich otci dojde k roztržce a vyzvání na souboj. Rodrigo zabije otce Ximeny, nerad, souboj si nepřál, Ximena žádá hlavu svého snoubence, ač ho miluje. Rodrigo je vyslán do války z Maurí, kde se proslaví. Král Ximenu a Rodriga oddá. Jean Racine, 1639 a 1699 zakladatel psychologické tragédie. Vítěz všech soutěží o nejlepší hru, oblíbenec na Královském dvoře. Racine byl další z významné trojice francouzských klasicistických dramatiků. Psal převážně tragédie, komedii napsal pouze jednu. Náměty čerpal z antiky. Jeho nejvýznamnější dílo je hra Fajdra, jejíž děj se odehrává ve starém řecku. Fajdra na krále Tése se zamiluje do jeho syna Hippolita, vyzná mu lásku, ten ji odmítá. Teseus se na syna rozlobí, že dělal Fajdře nevhodné návrhy a vyžene ho. Fajdra se doznává ke své lži a vypije jet. Moliere 1622 a 1673 Zakladatel klasicistní komedie Moliérovy hry řeší aktuální problémy jeho doby, které však mají nadčasovou platnost vlastním jménem Jean Baptiste Pokuelin. Bohatá rodina, otec právník. Také vystudoval práva, ale nikdy se tím neživil. Miloval divadlo, kočoval s hereckou společností, potom založil svoji společnost. Hrál a psal pro Ludvíka 14. Zemřel na jevišti při hře zdravý nemocný. Nejznámější je hra komec o pěti aktech, která se odehrává v Paříži ve druhé polovině 17. století. Autor se inspiroval komedií o hradci od plauta. Hlavní postavou je lakomec harpagon, který bohatne především lichvou. Je to bezcitný sobec, který život svým dětem i svému služebnictvu dělá velice těžkým. Harpagon je typický člověk, který je zotročován penězi, jeho lakomství ho dokonce připravuje i o blízké lidi a narušuje jeho mezilické vztahy. Prohru jsou typické vtipné zápletky, živé dialogy a výborně propracovaná psychologie postav. Dodržuje jednotu místa času a děje, je však psána v próze, což porušovalo tehdejší zvyklosti. Dalšími hrami jsou například Tartufe, ve které Moliere kritizuje pokrytectví, které se skrývá za rouškou náboženství a zdraví nemocní, která je napsána jako kombinace komedie a baletu, to znamená, že všechny akty jsou uváděny tanečními krácemi. Moliere ve hře kritizuje hypochondry, ale i neschopnost a povrchnost lékařů té doby. Další díla. Škola žen. Měšťák šlechticem. Misantrop. Don Juan. Carlo Goldoni 1707 až 1793. Pocházel z Itálie. Z bohaté rodiny zázračné dítě číst a psát se naučil ve čtyřech letech, v devíti letech napsal svou první hru. Vychovatel v královské rodině v Paříži. Král ho odvrhl, zrušil mu penzi, zemřel v bídě. Díla Sluha dvou pánů Důležitá role diváka, improvizace, humorné zápletky, složitý děj. Poprask na laguně Poezie postrádala citovou složku, spíše didaktické básně. Jean de la Fontaine Byl autor bajek, pokračovatel Ezopa.